Jirka Košina, ale už to je to na místě. Naposledy myslím, že Jirka Jodová, předtím Jirka Kašovna se nám provozovali. A já už jsem tady zažila i komunisty. To je pravda, to je taky bývalý. Takhle na tom rohu. Tady sedíme, jak sedíme my. No. To nám dali živé. Dobrý den, dobrý den. To nám dali živé. To je pravda, tady významné. No. A jen tak jsem nezažil Lansmana, jo. Seděl tam a další rok už jsem zase s ním byl někdo jiný. Já jsem tě asi omylem vypočil. No, ale já to mám všechno. Ahoj, Vážené dámy, vážení pánové, zahajuji druhé zasedání zastupitelstva města, na kterém vás vítám. Konstatuji, že je přítomna nadpoloviční většina členů zastupitelstva města, tudíž je usnášení schopné. Z dnešního zasedání zastupitelstva města se omlouvají bakalář Miroslav Jágrik a magistr inženýr Tomáš Pelíšek. Inženýrka Alena Vidláková se omluvila z ustavujícího zasedání zastupitelstva města a dnes proto složí slib na zasedání druhém. Já nyní přečtu znění toho slibu. Nyní paní zastupitelka přistoupí sem k nám, nahlas řekne do mikrofonu, slibuji podáním ruky a podpisem ten slib stvrdí. Takže znění slibu je, slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. A já vás poprosím, abyste sem přišla. Slibuji. Děkuji. Za ověřovatele zápisu z dnešního zasedání zastupitelstva města navrhuji inženýrku Jiřinu Jurdovou a inženýra Jana Bílka. Ptám se, zda s tím souhlasí.
Děkuji. O tomto návrhu nechám hlasovat. Hlasujeme prosím nyní o ověřovatelích zápisu z dnešního jednání. Pro ověřovatele zápisu z dnešního jednání zastupitelstva města byli schváleni. Přistoupíme k bodu číslo 3, což je schválení programu. Já vás tímto žádám o schválení programu dnešního zasedání zastupitelstva. Dotazuji se, zda má někdo z přítomných členů zastupitelstva města doplňující nebo pozměňující body do dnešního programu zasedání zastupitelstva. Protože nikoho nevidím, nechávám hlasovat o programu tak, jak byl předložen. Program dnešního zasedání zastupitelstva města byl schválen. Děkuji vám. Zapisovatelku z dnešního zasedání zastupitelstva města určuji Alenu Hortovou a upozorňuji, že dnešní zasedání je přenášeno online. Má někdo připomínky k zápisu z minulého zasedání zastupitelstva města? Pakliže nemá, poprosím pana inženýra Švaříčka, tajemníka městského úřadu, ke kontrole plnění úkolů. Takže vám přeju všem pěkný den. Tak celkem máme rozpracováno 14 úkolů, které jsou aktivní. Postupně přečtu a seznámím vás tím, na čem městský úřad pracuje. Takže prvním úkolem je věc, kdy zastupitelstvo města schválilo 21.6.2022 podání 4 žádosti o dotaci do integrovaného regionálního operačního programu pro období 2021 až 2027, a to specificky cíl 4.1 infrastruktura pro vzdělávání. Celkem teda se jedná o 4 žádosti, a to pro základní školu Velké Mezříčí Školní, základní školu Velké Mezříčí Oslavická, základní školu Velké Mezříčí Sokolovská a základní školu a mateřskou školu Velké Mezříčí Mostiště. Dále se zastupitelstvo přitom zavázalo vyčlenit finanční prostředky ve výši maximální 1 685 000 korun za zpracování studií proveditelnosti v případě přiznání dotací, a zároveň s tím dále uložilo úkol inženýrce Willertové, aby zajistila podání žádosti. Termín byl stanoven do 30.11.2022. Tady ta věc se plní tak, že žádost sice byla podána, nebo všechny ty žádosti, ale ta samotná výzva, která byla vyhlášena, byla mezi tím zrušena vyhlašovatelem, protože tam došlo k nějakým komplikacím při elektronických podáních, a oni z důvodu toho, aby to nebylo napadáno, že to nebylo férové, tak to celý zrušili, a čekáme tak, až se to znova vyhlásí, a budeme to teda podávat znovu. Tak, další věc je, kdy zastupitelstvo města schválilo 21.6.2022, že přistoupíme k obhajobě města v kategorii B zdravého města místní agendy 21. Zde zastupitelstvo města uložilo úkol inženýru Švecovi, aby přihlásil město Velké Mezříčí k obhajobě kategorie B, a to v termínu do 30.11.2022. Další věci bylo, to už bylo takový hodně majetkové záležitosti. Zastupitelstvo města schválilo 13.9.2022 koupi části o výměře 619 metrů čtverečních z pozemku parcelního čísla 647 v KU Olčí nad Oslavou od společnosti Zemas AG, a to za kupní cenu 150 korun za metr čtvereční, celková kupní cena činí 92 850 korun. Zde byl uložen úkol zastupitelstvem právničce majetkoprávního oddělení, aby připravoval k podpisu smlouvu s termínem do 30.12.2022. Dále je zde věc, kdy zastupitelstvo schválilo 13.9.2022 koupi části o výměře 114 metrů čtverečních z pozemku parcelního čísla 49/2 KU Mostiště u Velkého Mezříčí od Martina a Edity Trifanových za kupní cenu ve výši 500 korun za metr čtvereční, celková kupní cena 57 tisíc. Opět zastupitelstvem uložen úkol právničce majetkoprávního oddělení, aby připravila smlouvy k podpisu v termínu do 30.12.2022. Dále zastupitelstvo schválilo 13.9.2022 směnu pozemků parcelního čísla 237/3 v KU Kusky, který byl ve vlastnictví města, za pozemek parcelního čísla 309/4, zase KU Kusky ve vlastnictví paní Olgy Hladíkové. Směna má být bez doplatku. S tímto usnesením uložilo zastupitelstvo města právničce majetkoprávního oddělení opět připravit smlouvu k podpisu opět ze stejným termínem do 30.12.2022.
Další věcí bylo dne 13.9.2022 schválení uzavření smlouvy o smlouvě budoucí kupní. Jejím předmětem je prodej části o výměře asi 23 metrů čtverečních z pozemku parcelního čísla 1482/1 KU Velké Mezříčí společenství vlastníků domu 1831. Kupní cena ve výši 600 Kč za metr čtvereční. Zde bylo usnesením zase uložen úkol za právničce majetkoprávního oddělení, aby připravila smlouvu k podpisu. Opět s termínem do 30.12.2022. Dále zastupitelstvo města schválilo 13.9.2022 prodej pozemku parcelního čísla 5682/4 o výměře 11 metrů čtverečních KU Velké Mezříčí paní Haně Balgové za kupní cenu ve výši 600 Kč za metr čtvereční, celková kupní cena 6600 Kč. Opět uložen úkol právnice oddělení majetkoprávního, aby připravila smlouvu k podpisu s termínem do 30.12.2022. Dále ve stejný den, to znamená 13.9.2022, schválilo zastupitelstvo prodej části o výměře 14 metrů čtvereční z pozemku parcelního čísla 5065 a části o výměře 1 metr čtvereční z pozemku parcelního čísla 5065 a části o výměře 1 metr čtvereční z pozemku parcelního čísla 5065, to vše v KU Velké Mezříčí společnosti Flor Group Velké Mezříčí. A to za kupní cenu 1000 Kč za metr čtvereční. Celková kupní cena 16 000 Kč. Opět uložen úkol právnice majetkoprávního oddělení, aby připravila smlouvu k podpisu s termínem 30.12.2022. Pak zastupitelstvo schválilo 13.9.2022 prodej části o výměře 25 metrů čtvereční z pozemku parcelního čísla 5653/1. Opět obec AKU Velké Mezříčí manželům inženýru Michalu Vykazdovi a Michale Kazdové, oba bytem Velké Mezříčí, do společného mění manželů za kupní cenu 900 Kč za metr čtvereční, celková kupní cena činí 22 500. Zde byl opět uložen úkol teda právnice oddělení majetkoprávního připravit smlouvu k podpisu, zase se stejným termínem 30.12.2022. Dále bylo schváleno 13.9.2022 zastupitelstvem prodej části o výměře 25 metrů čtvereční, tentokrát z pozemku parcelního čísla 638, opět KU Velké Mezříčí, a to společnosti EGD, za kupní cenu 1000 Kč za metr čtvereční, celková kupní cena 25 000 Kč. Opět uložen úkol právničce majetkoprávního oddělení, aby připravila smlouvu k podpisu. Další věcí pak je schválení prodeje části pozemků parcelního čísla 2844/1 KU Velké Mezříčí ulice Nová Říše, a to bylo schváleno jednotlivé části tady z té pozemkové parcely osmi kupujícím za kupní cenu ve výši 500 Kč za metr čtvereční. Zde byl zase uložen úkol právničce oddělení majetkoprávního, aby připravila kupní smlouvu k podpisu. Tak, pak je tady věc, kdy zastupitelstvo města schválilo zase toho 13.9.2022 rozpočtové opatření ve výši 201 876 Kč z neúčelové rezervy jako částku určenou na dotaci pro doktora Zdeňka Doležela, a to na přístrojové vybavení do nově vznikající plicní ambulance sloužící pacientům z Velkého Mezříčí a okolí. Zároveň s tímto usnesením uložilo zastupitelstvo města právničce města úkol uzavřít veřejnoprávní smlouvu, a to s termínem do 31.10.2022. Tenhle úkol se stále zpracovává a nedaří se ho ukončit, a to z toho důvodu, že návrh smlouvy byl sice odeslán doktoru Doleželovi, ten však, tak jak máme informace, teprve jedná ze zdravotním pojištění a otevření ty plicní ambulance stále jako nemá jisté. S podpisem smlouvy tak čeká. Poslední informaci, kterou od něj máme, je ze 4.11.2022, kdy nám pan doktor sdělil, že situace je asi taková. Píše, že obeslal Všeobecnou zdravotní pojišťovnu a žádal je k uzavření ty smlouvy. To se stalo 29.2022. Na jejich vyjádření i přes jeho urgence teda stále čeká. Protože to je ten nejpodstatnější úkon, oni přidělují nějaké číslo IČZ, tak se bez této smlouvy není schopen dál pohnout. Pak posílal ještě na pojišťovnu ministerstva vnitra a tam se s nima nějakým rozporem ohledně jejich rozhodnutí, že s nimi chtěli uzavřít smlouvu, kolem toho s nima nějak vede řízení. Takže stále čeká, jak to dopadne. Ostatní pojišťovny, co nám sdělil, se vyjádřili vesměs pozitivně, nicméně bez toho souhlasu ty VZP to zatím není schopen tu smlouvu uzavřít. Takže naše paní právnička o tom ví, samozřejmě čekáme, jestli se něco jako nepohne a nezlepší a jak to vůbec bude vypadat. Je možný samozřejmě, že k tomu taky ve finále nemusí dojít, k tomu uzavření ty smlouvy. Tak, další věcí, která tam zůstává a pracuje se na ní, je věc, kdy zastupitelstvo schválilo 13.9.2022 grantový program podpory sportu pro rok 2023. Zde zároveň vyhlásilo výzvu k předkládání žádostí.
kde zároveň zastupitelstvo města doporučilo zastupitelstvu vyčlenit při schvalování rozpočtu města Velké Meziříčí na rok 2023 finanční prostředky k tomuto grantovému programu podpory sportu na rok 2023 ve výši 7 milionů 700 korun, a to takto, nebo 7 milionů 700 tisíc korun, pardon. Oblast A, dotace na činnost mládež 5 milionů 200 tisíc korun, oblast B, dotace na činnost dospělí 1 milion 500 tisíc korun, oblast C, odměny trenéru mládeže 1 milion korun. Dále s tímto usnesením uložilo zastupitelstvo města inženýrce Zuzaně Vilertové úkol, aby ve spolupráci se sportovní komisí zajistila zveřejnění výzvy k předkládání těch žádostí na úřední desce, administrovala příjem těch žádostí a vyhodnocení, včetně předložení pak návrhu na rozdělení dotací ke schválení zastupitelstvu města na jednání v prosinci roku 2022. Tam jenom termín samozřejmě plnění úkolu je do konce roku 2022. Tam to funguje zatím tak, že výzva již byla zveřejněna, nyní probíhá kontrola administrativního souladu těch podaných žádostí. A posledním úkolem a věcí, na které pracujeme, je věc, kdy zastupitelstvo schválilo zase toho 13.9.2022 grantový program pro poskytování dotací v sociální oblasti pro rok 2023. Zde se zastupitelstvo zavázalo vyčlenit při schvalování rozpočtu města na rok 2023 finanční prostředky k tomuto grantovému programu ve výši pro sociální služby zařazené do skupiny A ve výši 2 744 577 korun a pro ostatní aktivity a služby v sociální oblasti zařazené do skupiny B ve výši 617 166 korun. Dále s tímto usnesením byl uložen úkol magistře Martě Muchové, aby zajistila zase zveřejnění grantového programu na úřední desce, administraci a vyhodnocení žádosti, včetně předložení návrhu na rozdělení dotací ke schválení zastupitelstvu na jednání opět v prosinci 2022. Termín stejný jak v předchozím úkolu, to znamená do konce roku 2022. To plnění je tam stejný, to znamená výzva již byla zveřejněna a nyní probíhá kontrola administrativního souladu těch podaných žádostí. Takže těchto 14 úkolů jsou všechny aktivní úkoly, na kterých v této chvíli městský úřad pracuje. Ty ostatní úkoly, které vznikly z jiných usnesení zastupitelstva města, už byly splněny. Z mé strany je to všechno. K úkolům má někdo dotaz na pana tajemníka k plnění úkolů? Pokud nemá, prosím, dodejte ještě tu informaci o těch počítačů. Tak ještě mi tady pan starosta připomíná ohledně těch notebooků. Tak notebooky už máme na úřadě, dneska dorazily asi kolem 12. hodiny. Bohužel jsou technicky jako asi pro vás nepoužitelné, protože na nich není samozřejmě provedena žádná instalace těch věcí, co jsou nezbytný pro chod těch notebooků, jsou v takovém tom syrovém továrním nastavení. Nebylo možné od oběda do těch tří těch několik, nechci říct desítek, ale několik notebooků připravit technicky. Takže co mi říkali pánové ITci, tak ve čtvrtek budou pro vás připraveny k odběru. Bohužel dneska už to nebylo technicky možné. Dobře, děkuji. Přistoupím k bodu číslo 6 a poprosím magistru Zdeňku Zemanovou. Dobrý den. Bod číslo 6. Budoucí prodej části pozemku parcela číslo 1482/1 katastrální území Velké Meziříčí ulice Poštovní. Zde zastupitelstvo města schvaluje uzavření smlouvy o smlouvě budoucí kupní společenství vlastníků na Poštovní 1832. Společenství vlastníků požádalo o odkup tohoto pozemku, protože plánují výstavbu loďí. Tak z tohoto důvodu se bude teďka uzavírat budoucí kupní. Po samotné realizaci bude vyhotoven geometrický plán a vypočítaná celková kupní cena a bude předloženo na kupní smlouvu. Má někdo zájem o diskuzi k tomuto bodu? Pakliže ne, prosím, hlasujme. Pro usnesení bylo přijato. Děkuji vám. Bod číslo 7. Prodej pozemku parcela číslo 850/1 katastrální území Velké Meziříčí ulice Zámecká. Zastupitelstvo města schvaluje prodej pozemku manželům Duvkovým. Celková kupní cena činí 68 500 korun, odbory s prodejem souhlasí a podmínkou prodeje bude zřízení věcného břemene cesty a stezky na sousední pozemek. Toto věcné břemeno bylo schváleno v radě města 26.10.2022. Má někdo zájem o diskuzi k tomuto bodu? Pokud ne, prosím, hlasujme. Usnesení bylo přijato, já vám děkuji.
Bod číslo 8. Směna části pozemku na ulici u Tržiště za části pozemku u rybníku Horní Lalůvka. Zrušení usnesení. Předkládáme na zrušení usnesení ze zastupitelstva z 13.4.2022, protože jeden ze spoluvlastníků zemřel, zemřela paní Hrabinka, dědické řízení je vypořádané, takže nyní zrušíme usnesení, bude to opětovně předloženo do rady města, posléze do zastupitelstva města, aby se to schválilo pro současného vlastníka pana Johana Podstatského Lichtensteinu. Hlásí se někdo do diskuze k tomuto bodu? Pakliže ne, prosím, hlasujme o tomto usnesení. Usnesení bylo přijato 21 hlasy, děkuji vám. Bod číslo 9. Prodej části pozemku parcela číslo 977/2 obec a katastrální území Velké Meziříčí ulice ke Třem křížům zamítnutý záměr. Zastupitelstvo města neschvaluje prodej pozemku manželům Kudláčkovým. Odbory výma odboru dopravy prodej nedoporučují. Hlásí se někdo do diskuze k tomuto bodu? Inženýr Ráček, prosím. Dobrý den, chtěl bych nahlásit střet zájmu za mě a pana Malce a zdržíme se hlasování. Dobře, děkuji, beru na vědomí. Má někdo další zájem o příspěvek do diskuze? Protože nikoho nevidím, prosím, hlasujme. Usnesení bylo přijato, 19 hlasy, děkuji vám. Bod číslo 10, prodej pozemku parcela číslo 304, katastrální území Velké Meziříčí, ulice Třebícká, zamítnutý záměr. Zastupitelstvo města neschvaluje prodej pozemku paní inženýrce Blance Přibylové. Odbory s prodejem nesouhlasí. Tak, k tomuto bodu zde máme žádost paní inženýrky Přibylové, aby se chce vyjádřit, tak prosím. Jsem Lenka Přibylová a zažádala jsem o odkoupení části, odkoupení pozemku, tak jak je uvedeno v mé žádosti. Chtěla jsem k tomu jenom vysvětlit, že se mě jedná o to, žijí ve městě a pracuji tady už přes 30 let. A vlastně ten pozemek vypadá tak, jak vypadá. Myslím si, že to není důstojná vizitka města, je to ve středu města a náš tento pozemek k našemu domu kdysi přináležel, v 90. letech jsme to s městem směnili. V současné době, tak jak je ve městě parkovací kapacita, tak jak jsou problémy ve městě s parkováním, tak se to týká především i našeho podniku, protože my dlouhodobě jsme vlastně na každém zákazníku závislí a dneska jich je spousta motorizovaných. Z toho důvodu, protože podnik jsme rozšířili o hotel, takže v současné chvíli se potýkáme s velkýma problémama, že ubytovaní hosté nemají kde parkovat. Máme problém taky s tím, že někteří z nich mají třeba v autech nějaké drahé zařízení a představují si, že by to chtěli mít na hlídaném parkovišti, tak aby se do auta nemohl nikdo dostat, případně odcizit. Z toho důvodu jsem teda zažádala o koupi té parcely 304. Jedná se mě o to, že pozemek bychom celý zrevitalizovali, udělali tam nové oplocení tak, aby to bylo důstojnou vizitkou města a mohli na tom hotelový hosté a potažmu personál parkovat, aby se nezabírali místa, která mohou užívat běžní návštěvníci, potažmo naši návštěvníci restaurace a hotelu. Zároveň jsem s tím navrhovala, nebo bych podotkla, že na vedlejší pozemek, který v současné době město užívá k parkování nebo je běžně přístupný, je v našem vlastnictví. Z toho důvodu bych byla ochotná přistoupit na nějakou smlouvu, že bychom tento pozemek nechali
výhledově minimálně po dobu 5-6 let, než ta situace bude ve městě s tím parkováním vyřešena, takže bychom tam nedělali žádný stavební záměr a byl městu, potažmo návštěvníků města, volně přístupný k parkování. A tu parcelu 304, jestli dobře to říkám, tak bychom si nechali pro parkování hostů a hostů hotelu a personálu. Děkuji. Já se tady k tomu vyjádřím. S paní inženýrkou Přibylovou jsme vedli ohledně té věci několik rozhovorů v minulosti. Tak, jak je to usnesení nastaveno, to znamená, že se pouze prodává pozemek parcelní číslo 304 v katastrálním území Velké Mezříči, tak je to pro město samozřejmě nevýhodné. Z hlediska toho, že využívá v současnosti parcelu 300/2, kde se parkuje, byť to není nějak smluvně ošetřeno, ale ta kapacita i s vidinou toho, že by to třeba 5-6 let bylo, měli jsme to třeba pod nějakou smlouvu, tak do budoucna stejně zmizne. Nemůžeme, jsem přesvědčený o tom, že se nemůžeme chovat jakoby tímto způsobem, že ta dohoda musí být nastavena trošku jinak. To usnesení je předloženo tak, že jde pouze o prodej pozemku 304. Takže v minulosti jsem vám navrhoval jako nejlogičtější variantu z mého pohledu směnu pozemku 304 za pozemek 300/2 s nějakým doplatkem klidně, tak jak to bude prostě podle těch metrů vycházet. Vzhledem tomu, že jsou vedle sebe ty pozemky, tak se dá očekávat, že ta cena dle znaleckého posudku bude stejná. A vy jste na to nepřistoupila, řešili jsme nějakou dohodu, nějakého břemene a podobně, k ničemu jsme nikdy nedošli. Já bohužel musím konstatovat za sebe, že v tento moment, pokud jde pouze o prodej pozemku 304, tak musím být proti. Nicméně bych navrhoval, a vy jste to teď zmínila závěrem té své řeči, hledat nějakou cestu, jak uspokojit zájmy obou stran, to znamená zájmu vašeho i zájmu města. Ale v tuhle chvíli, tak jak je to nastaveno, tak nemůžu jinak, než být zkrátka proti. Nicméně jsem proto, a ostatně jsme to tady konzultovali s panem místostarostou, doplnit klidně to usnesení pověřením mé osoby k tomu, abychom pokračovali v jednání a hledání nějaké dohody. Jo? Ale co se týká toho samotného prodeje, tak to by v tuto chvíli prostě nedávalo smysl, jo? Protože město tím potenciálně přichází o budoucí parkovací kapacitu. Má někdo další zájem o diskuzi, nebo případně chcete k tomu něco doplnit? Paní Přibylová, prosím. Já bych chtěla říct v této chvíli jenom to, že pro mě zase směna zpátky za parcelu 300/2 nepřichází v úvahu, protože jak tu situaci ve středu města znáte, tak já bych během několika, řeknu 2-3 roky, jsme domluveni tak, že vlastně tu naši firmu převezme další generace. A tam je jediná možnost, kdy, kam se dá ten podnik rozvíjet. A takže bych nepřistupovala k tomu taky z péči řádného hospodáře, že bych vlastně si podřezávala větev pod vlastním podnikem. Děkuji. Dobře. Hlásí se někdo do diskuze k tomuto bodu? Nikoho nevidím. Můžeme, prosím, promítnout to usnesení? Tak, doplňme, prosím, bod číslo 3, římská 3. A znění bude ukládá inkarch Alexandru Kaminarasovi. Alexandrosovi, Kamerasovi. Pokračovat v jednáních s Ing. Plankou Přibylovou za účelem nalezení dohody o majetkové vypořádání. No.
Alexandrosovi Kamenarosovi pokročila jednání s Ing Blankou Přibylovou za účelem nalezení dohody na majetkoprávním vypořádání. Jo? Na majetkovém vypořádání. Majetkovém vypořádání, jo. Termín 31.12.23. Tam za vypořádání tečku a termín velký to bylo to první. Výborně. Tak. Můžeme promítnout to usnesení celé? Zastupitelstvo města neschvaluje prodej pozemku, ukládá inženýrce Veronice Ficové sdělit usnesení města žadatelce a ukládá mě pokračovat jednání pro nalezení dohody. Má k tomuto návrhu usnesení někdo příspěvek do diskuze? Pakliže ne, prosím, hlasujme. Pro usnesení bylo přijato. Děkuji vám. Bod číslo 11. Změna hranice katastrálních území Hrbov u Velkého Meziříčí a Svařinov. Zastupitelstvo města schvaluje změnu evidence příslušnosti katastrálního území u pozemků parcela číslo stavební 69 a parcela číslo 69/15 z katastrálního území Hrbov u Velkého Meziříčí na katastrální území Svařinov. Má někdo zájem o diskuzi k tomuto bodu? Pokud ne, prosím, hlasujme. Usnesení bylo přijato. Děkuji vám. Děkuji magistře Zemanové. Poprosím inženýrku Pólovou k bodu číslo 12. Dobré odpoledne. Finanční odbor předkládá na dnešní zastupitelstvo 4 body. Prvními třemi jsou body, které se týkají převody dotací mezi našimi příspěvkovými organizacemi. Prvním bodem je rozpočtové opatření, kde se převádí dotace ve výši 42 tisíc z fondu Vysočiny, mateřské škole a základní škole ve Lhotkách. Jedná se o projekt Chráníme přírodu, chráníme sebe. Asi se někdo do diskuze k tomuto bodu? Nikoho nevidím, proto prosím hlasujme. Pro usnesení bylo přijato, děkuji vám. Druhým bodem je rozpočtové opatření, kterým se převádí dotace pro sociální služby města Velké Meziříčí z Ministerstva práce a sociálních věcí, jde přes účet města jako zřizovatele a jedná se o dotaci na pečovatelskou a odlehčovací službu ve výši 846 tisíc. Má někdo zájem o diskuzi k tomuto bodu? Pakliže ne, prosím, hlasujme. Usnesení bylo přijato, děkuji vám. Dalším bodem je rozpočtové opatření, v tomto případě obráceně, jedná se o vratku dotace Ministerstvu práce, Ministerstvu školství a tělovýchovy. Je to dotace, kterou přijala DOZA Velké Meziříčí na zřízení adaptační skupiny pro děti cizinců migrujících z Ukrajiny
a 120 tisíc nevyčerpali, tak je vrací zpátky na ministerstvo školství. Asi se někdo do diskuze k tomuto bodu? Pokud ne, prosím, hlasujme. Usnesení bylo přijato, děkuji vám. A posledním bodem tohoto bloku je ukončení konání veřejné sbírky a zaslání výtěžku prostřednictvím darovací smlouvy. Zastupitelstvo města schvaluje darovací smlouvu na zbývající výtěžek veřejné sbírky konané městem Velké Meziříčí jako dárcem pro Josefa Pacala bytem Hrbov 32 Velké Meziříčí fyzické osoby podnikající jako obdarovaného na částku 95 417,09 korun. Výtěžek sbírky bude použit k obnově jeho dílny v Hrbově, včetně vybavení sloužící k podnikání, která byla zničena požárem dne 1.4. tohoto roku a veřejná sbírka byla ukončena ke dni 13.10.2022. Dodám tady k tomu bodu, že celková částka, která se v rámci té veřejné sbírky vybrala, je 325 417 korun, což je výborné. Má někdo zájem o diskuzi k tomuto bodu? Nikoho nevidím, takže jenom prostřednictvím přenosu poděkuji všem, kteří se podíleli a v rámci té sbírky přispěli. Slouží to dobré věci. Prosím, hlasujme. Usnesení bylo přijato, 21 hlasy, děkuji vám, děkuji inženýrce Polové. A k bodu číslo 16, poprosím opět pana tajemníka a inženýra Marka Švaříčka, prosím. Takže ještě jednou dobrý den. Materiál se věnuje zřízení finančního a kontrolního výboru. Zákon o obcích dává možnost zastupitelstvu, aby si zřídilo jako své iniciativní a poradní orgány výbory. Zároveň zákon o obcích definuje, že zastupitelstvo by vždy mělo zřídit finanční a kontrolní výbor právě proto, aby probíhala nějaká kontrola vlastně hospodaření a fungování města a úřadu. Návrh je teda připraven tak, že dochází ke zřízení finančního a kontrolního výboru. Pokud samozřejmě zastupitelstvo bude někdy hodlat do budoucna zřídit jiný výbory, tak může samozřejmě kdykoliv učinit. Materiál předjednala samozřejmě Rada města. Rada města doporučila zastupitelstvu města, aby byl zřízen finanční a kontrolní výbor tak, že finanční bude mít 5 členů a kontrolní bude mít taktéž 5 členů. Je to vlastně v návaznosti na tu minulost, která tady byla, kdy v zastupitelstvu dneska jsou zastoupeny vlastně 4 politické subjekty. To znamená, každý by měl možnost nominovat svého zástupce do toho výboru a zároveň je tam předseda a to místo předsedy bylo teda nabídnuto ze strany pana starosty jakoby těm stranám, které nejsou zastoupeny v radě města, jako možnost mít ty předsedy kontrolního finančního výboru. Já jsem minulý týden rozeslal všem zastupitelům, protože jsem ještě nevěděl, kdo případně je nebo není, řekněme, vedoucím vašeho klubu politického zastupitelstvu e-mail. Zpětně se mi vrátili nějaké nominace, takže vlastně dneska už mám vlastně připravený informace k tomu, abych vás za chvilku seznámil s tím, kdo byl teda navržen do kterého výboru. Samozřejmě zastupitelstvo má možnost zvolit těch členů více. Jediné, co zákon ukládá, je, že nejméně musí být 3 člené ty výbory. Maximální počet pak stanoven není. Jediné, co se přitom ještě musí dodržet, je lichý počet členů, tak aby tam vždycky byla zajištěná ta možnost jakoby ty většiny, která hlasuje. Jinak ještě jedno omezení tam je, a to je, že předsedou toho výboru, pokud se nejedná teda o osadní výbor, což je specialita, tak předsedou toho výboru může být pouze člen zastupitelstva. Řadový člen pak může být samozřejmě i může být i osoba, která není zastupitelem. Takže je připraveno k odsouhlasení, řekněme, celkem 9 bodů. Prvním by došlo ke zřízení výboru kontrolního a finančního a určení, kolik členů budou mít. Pak by se stanovil veřejný, případně způsob volby předsedů a členů finančního a kontrolního výboru.
většina voleb, která tady ve Velkém Meziříčí v minulosti proběhla, proběhla vždy veřejně. Je samozřejmě možné, aby to proběhlo i tajně, ale po projednání v Radě města je navržen standardní veřejný způsob. Pak se bude volit předseda finančního výboru, předseda kontrolního výboru, pak se budou volit členové finančního a kontrolního výboru, nakonec se bude určovat ještě, kdo ze zaměstnanců úřadu se bude kterému výboru věnovat z pozice takového zapisovatele nebo tajemníka toho výboru, a pak je tam jenom uložen už nějaký úkol, aby jsme zajistili nějaké technicko-organizační opatření. Tak pan starosta mě teda informoval, že by se hlasoval samozřejmě postupně, protože těch bodů je více. Takže první, který je na řadě, je teda, že zastupitelstvo města zřizuje finanční výbor a kontrolní výbor. Výbor finanční bude mít 5 členů a výbor kontrolní bude mít 5 členů. Je to přesně tak, jak říká pan tajemník, budeme hlasovat o tom postupně o jednotlivých bodech, takže k bodu číslo římská 1. Má někdo nějakou poznámku? Pokud ne, hlasujeme o tom, že zastupitelstvo města zřizuje finanční výbor a kontrolní výbor a že oba budou mít 5 členů. Hlasujeme teď. Tak, první část usnesení byla přijata, děkuji vám. Posuneme se k bodu číslo římská 2, poprosím pana tajemníka. Takže teď by byl stanoven ten způsob hlasování, takže zastupitelstvo města stanovuje veřejný způsob volby předsedu a členů finančního a kontrolního výboru. Má tady k tomu někdo poznámku? Pokud ne, prosím hlasujme. Bod číslo římská 2 byl přijat také. Tak, následuje bod, který už se týká přímo konkrétní volby. Jde o předsedu finančního výboru. Návrh je připraven na základě nominace ze strany KDU ČSL a nezávislý tak, že zastupitelstvo města volí předsedou finančního výboru Inge Tomáše Malce. Má někdo nějakou poznámku k tomu nebo jiného nominanta, kandidáta? Nikoho nevidím, proto prosím, hlasujme o tom, že předsedou finančního výboru nebo že na předsedu finančního výboru je navržen inženýr Tomáš Malec. Hlasujme teď. Předsedou finančního výboru byl 21 hlasy právě zvolen inženýr Tomáš Malec. Já vám gratuluji, pane kolego. A přistoupíme k bodu číslo římská 4. Tak, zde je návrh na zvolení předsedkyně kontrolního výboru, takže ze strany pro Velké Meziříčí byla navržena inženýrka Jiřina Jurdová, takže návrh usnesení zní. Zastupitelstvo města volí předsedkyni kontrolního výboru inženýrku Jiřinu Jurdovou. Má někdo nějaký doplňující dotaz, poznámku k tomuto návrhu? Případně navrhuje někdo někoho jiného? Nikoho nevidím, proto prosím, hlasujme o tom, zda předsedkyní kontrolního výboru se má stát inženýrka Jiřina Jurdová. Hlasujme prosím teď. Předsedkyní kontrolního výboru se 20 hlasy byla zvolena inženýrka Jiřina Jurdová, taktéž vám gratuluji. Postoupíme k bodu číslo římská 5. Tak, v bodě římská 5 je připravena volba členů finančního výboru, takže zde byli navrženi z jednotlivých politických subjektů kandidáti Josef Komínek, Pavel Pešek, Tomáš Hrabálek a magistr inženýr Tomáš Pelíšek. Takže takhle je připraven i návrh na usnesení. Já navrhuji, abychom o nich hlasovali en bloc a nehlasovali nich jednotlivě. Tak, v tuto chvíli se ptám, zda má k tomu někdo nějakou poznámku, případně pozměňující návrh. Nikoho nevidím, promítněme si, prosím, ty členy navržené. Tak, výborně. Prosím, hlasujme teď. Právě byli zvoleni členové finančního výboru, všem zvoleným členům gratuluji. Přistoupím k dalšímu bodu.
Tak, bod 6 římská je navolení členů kontrolního výboru. Z jednotlivých politických subjektů byli navrženi Radim Seifer, BC Jiří Barta, inženýr Petr Velička a magistra Jana Vábek-Marková. Tak, máme připraveno. Vidíme na plátně. Zeptám se v tuto chvíli, zda má někdo nějaký pozměňující návrh, poznámku. Nikoho nevidím, proto prosím, hlasujme o navržených členech. Pro všichni členové kontrolního výboru byli právě zvoleni a všem gratuluji. Tak, máme tam bod číslo římská 7, prosím. Tak, to už bude následovat takovýto technický, kdy zastupitelstvo města určuje zapisovatelkou tajemnici finančního výboru Ingo Pavlu Pulovou, vedoucí odboru finančního, která bude mít hlas poradní, to znamená, že není členem výboru. Má někdo zájem o diskuzi k tomuto bodu? Pakliže ne, prosím, hlasujme. V 21 hlasy se zapisovatelkou finančního výboru stala inženýrka Pavla Polová. A nevím, jestli vám k tomu mám gratulovat, ale stalo se. Bod číslo 8. Prosím. Tak, bod římská 8 pak určuje zapisovatelkou tajemnici kontrolního výboru Inga Elišku Vokounovou, referentku odboru školství a kultury, která bude mít opět hlas poradní a není členem výboru. Má někdo nějaký doplňující dotaz tady k tomu bodu? Pokud ne, prosím, hlasujme. Přijato, inženýrku Vokounovou tady nevidím. Není tady. Dobře, tak a zbývá nám... A poslední bod, to je takový ty úkoly inženýru Pavlu Stupkovi, aby zjistil aktualizaci údajů na webu města a pro mě úkol, abych předal ty potřební údaje personálně mzdové účetní, aby mohla případně zajistit vyplácení těch odměn těm členům, kteří tam byli navolení. K odměnám se samozřejmě ještě dostaneme. Má někdo zájem o diskuzi k tomuto poslednímu bodu tohoto usnesení? Nikoho nevidím, prosím, hlasujme. Já bych jenom chtěl zmínit, že v rámci obsazení výborů evidujeme v posledních dnech zvýšený zájem, takže je velmi pravděpodobné, že při některém z příštích zastupitelstev budeme navrhovat navýšení počtu členů obou výborů, tak aby lidé, kteří mají skutečně zájem pracovat a třeba nejsou v zastupitelstvu, se těmi členy mohli stát taktéž. Ale k tomu se dostaneme pravděpodobně příště, jenom to tady avizuji. Poprosím pana tajemníka k bodu dalšímu, což je bod číslo 17. Tak, další materiál se má týkat paušální náhrady za výkon funkce zastupitele. Tato možnost je stanovená v zákoně o obcích. Ve Velké Mezříči zatím jsme ještě nic takového nepoužívali, ale je to samozřejmě možný. Tak jak jsem i v té důvodové zprávě uváděl, jsou tam stanoveny v zákoně o obcích nějaké podmínky, které je potřeba splnit, aby ta paušální náhrada byla stanovená. Dal jsem vám tam i nějaké příklady z měst ve Velké Mezříči, teda z měst v České republice, pardon, kde už něco takového funguje. Je samozřejmě zase na rozhodnutí zastupitelstva města, jestli nějakou tu paušální částku stanoví nebo ne. Je tam jediná podmínka, a to, že se musí stanovit jakoby hodinová sazba, pak se musí samozřejmě sledovat výkon práce toho zastupitele a musí se tam stanovit maximální měsíční částka. Ty částky nejsou nějak jakoby nikde stanovený a zastropovaný. Z metodiky ministerstva vnitra je nám doporučováno, aby se ta částka hodinová nějakým způsobem blížila nějaký, řekněme, statistický částce odměny za výkon práce, která je v tom daném kraji anebo území. Takže, jak jsem vám tam i psal, podíval jsem se na webové stránky Českého statistického úřadu, podíval jsem se, jaká je tady nějaká hrubá mzda
měsíční přepočítal na hodinu a z toho důvodu je teda navrženo usnesení tak, že zastupitelstvo města stanovuje s účinností od 1.1.2023, to z toho důvodu, aby se mohl samozřejmě posledovat celý ten rok jakoby kalendářní. Ve smyslu paragrafu 71 odstavce 3 zákona o obcích neuvolněnému členovi zastupitelstva města, který je podnikající fyzickou osobou nebo osobou provozující jinou samostatnou výdělečnou činnost, paušální částku, která mu bude poskytována jako náhrada výdělku ušlého v souvislosti s výkonem jeho funkce ve výši 200 Kč za hodinu vykonuté funkce, nejvyše však ve výši 5000 Kč souhrnu za kalendářní měsíc. Takhle je to doporučený vlastně z rady města, která to projednala 26.10.2022. Bod římská 2 pak je, že zastupitelstvo města stanovuje, aby zastupitel, který bude požadovat proplácení této náhrady, musel pro každý kalendářní rok o to písemně požádat s uvedením vlastně toho konkrétního IČA. Náhrada pak bude proplácena za účast na jednání rady města, zastupitelstva města, za účast na jednáních komisí a výborů. Náhrada by byla proplácena nejlépe jedenkrát měsíčně, samozřejmě pokud by se to z nějakých důvodů nestíhalo, nebo se to dávalo dokupit i docházky, tak samozřejmě třeba jednou za čtvrtletí. A to tak, že by se ta částka zasílala na účet toho zastupitele, který uvede samozřejmě v té žádosti. Tak, z mé strany je to asi k tomu zatím všechno. Existuje tady refundace mzdy zaměstnavateli pro zaměstnance. Toto je obdobná věc pro ty, kteří jsou osobami samostatně výdělečně činnými. Jak už tady zmínil pan tajemník, nástroj, který se používá v řadě jiných měst standardně, takže my ho teď byť nově v tomto městě, ale předkládáme, protože to bereme za správnou věc. Má někdo zájem o diskuzi k tomuto bodu? Inženýrka Jurdová, prosím. Dobré odpoledne všem. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli jsem to dobře pochopila. Jedná se o neuvolněné zastupitele, čili tady 23 zastupitelů, s tím, že tuto náhradu by se prosím? 21. Že tato náhrada by se dávala pouze za ty hodiny strávené na zastupitelstvu. Zastupitelstvo je 6x ročně, ve 3 hodiny odpoledne začíná a když tady budeme sedět třeba nevím, do 8, tak to bude... Tak to bude 5 hodin. A je to pouze pro ty, co nejsou zaměstnaní. Ano. A nebo jsou v radě. Jo? Buď na zastupitelstvu nebo na radě, tak jak je to v tom usnesení. Dobře, může to být i člen komise, člen výboru a ty hodiny prostě bude ten tajemník toho výboru nebo komise samozřejmě psát do nějaké docházky, následně předá personální pracovnici, která to pak za ten měsíc napočítá. Takže to může být za zastupitelstvo, radu, výbor a komisi. Za účast na těch jednáních. No dobře, ale já to totiž to moc nechápu, protože když jsme šli samozřejmě do předvolební kampaně, všichni ať zaměstnanci nebo podnikatelé museli počítat s tím, že budou zvolení a chtěli být zvolení. A teďka kvůli tomu, že teda jako zvolení byli, ač to chtěli, budou tady ještě prostě čerpat nějaké peníze za ušlý zisk. Já se přiznám, že jsem to moc nepochopila. A když se to teda týká to radních, tak jestli... Když další bod je navržení zvýšení odměny radních měsíčně 7,5 tisíce, k tomu by bylo teda tady těch 5 tisíc ještě, takže radní by měli měsíčně až 12,5 tisíce. Mohlo by být. Odměnu. Aha, kdyby tak. Samozřejmě zasedalo tak intenzivně rada, zastupitelstvo, komise a výbory a ten zastupitel by za výkon těch hodin dosáhl těch 5 tisíc, tak ano, mohlo by se tak stát. Takže zaměstnanec, když teda, já nevím, od kolika ti bývá rada, od 12, že jo, tomu zaměstnavatel proplatí 3 hodiny, jestli pracuje do 3, protože potom už je to jeho volný čas, tam akorát to, co teda chybí do těch, dejme tomu 8,5 hodiny, a podnikatel by si teda čerpal peníze až do třeba 8 večera. Za každou hodinu. No ano, samozřejmě, protože výkon té samostatně výdělečné činnosti není ohraničen žádnou časovou, jak to říct, jakoby s žádným limitem, takže ano, za tu dobu by se mu to počítalo. Pokud by dosáhl do těch 5 tisíc, tak by mu to bylo vyplaceno, kdyby přesáhl těch 5 tisíc za měsíc, tak by vždycky dostal maximálně 5 tisíc. Děkuji. Místo starosta? Možná už bylo všechno zodpovězeno, ale já bych chtěl zdůraznit, že jsem byl dříve živnostníkem, takže se dokážu vcítit do kůže kohokoliv, kdo je živnostníkem a je zastupitelem. Zákon standardně počítá s náhradou ušlé mzdy, ušlého výdělku těch, kteří jsou zaměstnaní. A pokud bude mít směnu třeba odpolední, tak předpokládám, že ta refundace by se týkala celé té doby na zastupitelstvu. V případě, že je někdo živnostníkem
A je jedno, jestli je to nějaká kancelářská profese, anebo řemeslná, tak víme, že ti lidi počítají každou hodinu, že pro ně není rozdíl mezi prací dopoledne nebo odpoledne. A navíc ta částka skutečně vychází z průměrné mzdy, takže já to vnímám jenom jakési narovnání toho vztahu těch živnostníků a zaměstnanců. To je vše. Dobře, k tomu bych teda, si to nevadí, inženýrka Jurdová, prosím. Ještě bych k tomu měla jeden dotaz. Jak budete evidovat, že ta práce na radě je skutečně produktivní a že ty hodiny, co tam sedíte, skutečně se věnujete tomu, co jako radní máte? No, já se ptám vás, v minulosti tady byla uplatňovaná refundace mzdy zaměstnavateli. Jakým způsobem se, a to je dáno zákonem, jakým způsobem se evidovalo to, že ta práce byla produktivní? No, zaměstnavatel to eviduje tak, že když pokud člověk, já nevím, v jednu z práce, nebo na radu, tak do 3 hodin, když měl prostě 8,5 hodiny, tak byl 2 hodiny, ale měl to teda pouze jeden člověk. No. Nikdo jiný nikdy žádnou refundaci, jinak neměl zájem. To nevadí, jo, tady jde o princip. Bylo tady zmíněno, že když má někdo odpolední směnu, směna mu začne ve 2 hodiny odpoledne, rada začíná standardně v 1, 8 hodin pracuje do 10 do noci, tak je to úplně jedno, to už potom neplatí, že končí někdy v 1 nebo ve 2. Prostě v té práci by chyběl těch 8 hodin, nebo 6 třeba z toho, jo. Je to opravdu narovnání toho vztahu nebo té příležitosti, kterou má zaměstnanec a kterou nemá v současnosti podnikající fyzická osoba nebo osoba provozující jinou samostatnou výdělečnou činnost. Jo? Má někdo další zájem o diskuzi k tomuto bodu? Pokud ne, prosím, hlasujme. Usnesení bylo přijato. Děkuji vám. Bod číslo 18, prosím. Tak, teď bychom se měli dostat k rozhodnutí o odměnách za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva. Ano, je to tam už promítnuté. Takže materiál byl projednán na radě města zase 26.10.2022. Byla kolem toho samozřejmě nějaká další diskuze, protože jsem pro radu města připravil samozřejmě nějakou tabulku, kterou jsem pak poskytl i vám, jaké byly ty odměny pro členy zastupitelstva v minulém období. Ty tady byly drženy hodně dlouho, takže rada po tom jednání dospěla samozřejmě logicky k nějakému závěru, že by bylo potřeba je trošku navýšit. Takže jenom k tomu řeknu, že ty odměny, které tady jsou v tomhle materiálu, se týkají samozřejmě za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva, to znamená, netýká se samozřejmě to odměn starosty nebo místostarosty, které jsou uvolnění pro výkon ty funkce. Nejsou to ani odměny stanovené pro ostatní fyzické osoby, které by například byly členy výborů nebo komisí nebo předsedové komisí. To je případně jiný materiál, který se teprve ještě bude dolaďovat. Takže po projednání v radě města je návrh takový. Zastupitelstvo města stanovuje v souladu s ustanovením paragrafu 72 a paragrafu 84 odstavce 2 písmena N zákona o obcích ode dne přijetí tohoto usnesení odměny za výkon jednotlivých funkcí neuvolněných členů zastupitelstva takto. Za výkon funkce člena zastupitelstva města bez dalších funkcí 2000 korun za měsíc. Za výkon funkce člena rady města 7,5 tisíce korun za měsíc. Za výkon funkce předsedy výboru zastupitelstva města nebo předsedy komise rady města 2,5 tisíce korun za měsíc. Za výkon funkce člena výboru zastupitelstva města nebo člena komise rady města 2200 korun za měsíc. Dále zastupitelstvo města stanovuje zase v souladu s ustanovením paragrafu 172 odstavce 2 a paragrafu 84 odstavce 2 písmena N zákona o obcích, že měsíční odměny za výkon funkce neuvolněného člena zastupitelstva se budou poskytovat teda ode dne přijetí tohoto usnesení. V případě nastoupení náhradníka na uprázdněný mandát člena zastupitelstva města bude odměna poskytována ode dne složení slibu a v případě budoucích změn v obsazení jednotlivých funkcí bude odměna poskytována vždy ode dne zvolení do příslušné funkce. Pak už jsou tam jenom akorát uloženy technické úkoly mě a kolegovi Stupkovi. Ještě bych k tomu doplnil, že bývalo zvykem tady ve Velkém Meziříčí, že se odměny nesčítají. I po projednání v radě města je to předložený tak, že ty odměny se nesčítají a ten zastupitel vždycky pobírá jen odměnu za tu funkci, kde je ta nejvyšší odměna. To znamená, pokud se někdo stane radním, pobírá
případně tu odměnu za radního, ta, co je třeba tady navržena 7,5 tisíce. Pokud se někdo stane předsedou komise, pobírá 2,5 tisíce, co je navrženo. Pokud někdo nebude v žádné funkci, ani ve funkci předsedy, ani ve funkci radního, ani člena komise či výboru, bude pobírat takovou tu základní sazbu 2 tisíce. Pokud by zastupitelstvo chtělo sčítat odměny, je to možný, zákon o obcích to umožňuje, lze sčítat až 3 odměny dohromady, ale nelze sčítat tu základní odměnu pro toho řadového zastupitele, který nemá funkci. Tu nelze sečíst. Nelze tedy sečíst třeba toho základního zastupitele ty 2000 třeba s předsedou komise. Ale lze už sčítat třeba předsedu komise, kde je člen zastupitelstva předseda, a v další komisi, kde je člen, tak tyto odměny lze sečíst. To je zatím asi všechno k tomu. Děkuji. Já k tomu doplním, že návrh na změnu výše odměn pro zastupitele členy výboru a komisí tady byl předložen už 28. dubna v roce 2020, kdy jsme se na tom na zastupitelstvu nedohodli. Ono také na to měly vliv ty okolnosti, kdy došlo ke změně ve vedení města. Aby to bylo předkládáno předchozím vedením a nové to na tom programu nechalo, tak usnesení přijato nebylo. Ale k tomu se nesluší teď vracet o nic více. K této věci by, to znamená k tomu navýšení, by stejně dříve nebo později došlo. Bavili jsme se o tom několikrát. My jsme si udělali návaznosti na to, že samozřejmě nové volební období a schvalují se nové odměny pro zastupitel, nebo stanoví se výše odměn pro neuvolněné členy zastupitelstva města, členy výboru a komisí. Tak jsme si dělali určitý průzkum v návaznosti na srovnání s výší odměn v jiných městech, kdy pochopitelně, tak jak jsme tušili, tak Velké Meziříčí bylo velmi hluboko dlouhodobě pod průměrem těch odměn ve srovnatelně velkých městech. Já tady jenom si dovolím, abyste to všichni měli v materiálech, ale řeknu to i nahlas, uvést pár příkladů, například město Chotěboř, zastupitel 2000 korun, člen rady 6000, předseda výboru 4000, náměš na Toslavou 1500 korun, zastupitel 4000, radní města 3000, předseda výboru, Bystřice 1800, zastupitel 6000, radní 3000, předseda výboru, Třebíč, která je samozřejmě větší, 2569 korun, zastupitel 10 274 korun, radní 5137 korun, předseda výboru. Moravské Budějovice 2171 korun, zastupitel 8687 korun, radní 4343 korun, předseda výboru. V Novém Městě je to trošku níž, než navrhujeme my, 1000 korun zastupitel, 4000 korun radní, 1900 korun předseda výboru. Ještě tři, už vás nebudu dlouho unavovat. Humpolec 2353 korun zastupitel, 9413 korun radní, 4707 korun předseda výboru. Havlíčkův Brod 2569 korun zastupitel, 10274 korun radní, 5137 korun předseda výboru. A Žďár nad Sázavou 2569 korun zastupitel, 10274 korun radní, 5137 korun předseda výboru. To je taky ta maximální výše, na kterou Žďár může dosáhnout. Stejně tak to má třeba město Boskovice. Takže náš návrh zní zastupitel 2000 korun, radní 7,5 tisíce korun a předseda výboru, pokud je zastupitelem, 2,5 tisíce korun. A což znamená, že nevyužíváme té maximální hranice, znamená to, že se řadíme někam k průměru, až nižšímu průměru ve srovnání s ostatními městy. A zároveň jsme chtěli být pořád symbolicky, ale ocenit i práci členů výboru i komisí, kterým taktéž navrhujeme zvýšení odměny, byť je to pořád řádu 100 korun, ale vyšší, než bylo dosud, protože aby dostával třeba člen komise řadové 0 nebo člen komise pro místní správu 100 korun, všechny ty částky jsou samozřejmě před zdaněním, to znamená, jsou to částky v hrubém,
tak je to skoro dražší ta administrativa, která je s tím spojená, než vůbec jako ta samotná částka, která je vyplácená. Takže říkáme to tady otevřeně, upřímně, nestydíme se za to, myslíme si, že je to potřeba, tak aby jsme se aspoň přiblížili nějakému důstojnému ohodnocení té práce, kterou člověk v rámci zastupitelstva rady, komise, výboru zkrátka vykonává. Každý, kdo chodí do zaměstnání, kdo nebo je osobou samostatně výdělečně činnou, ví, že ten čas pak, když by strávil ve svém zaměstnání nebo při té své činnosti, tak určitě si zhodnotí lépe, pakliže že jde o ekonomické vyjádření. Nicméně do toho s tím, do těch voleb šel, aby se staral o věci veřejné, aby měl zájem na tom, nebo tou kandidaturou to vyjádřil, že má zájem na tom rozvíjet své město, pracovat pro to město, ale z druhé strany v dnešním době jsou skutečně čas jsou peníze a pokud můžeme aspoň nějakým způsobem trošku motivovat lidi, kteří tady jsou přítomní, i ty, kteří tady přítomní nejsou, ale budou nebo jsou členy výboru a komisí, tak tohle je zkrátka jeden ze způsobů. A všichni dobře víte, zvlášť vy, kteří už jste tady dříve seděli, že ta práce zastupitele nebo radního nebo člena výboru není jenom o tom, se účastnit tady těch zasedání. Ale pokud se tomu chce věnovat více, pokud té práce chce udělat více, a často je to žádoucí, probíhá celá řada porad, seminářů, probíhá celá řada práce v terénu, speciálně třeba u radních, to už si ostatně teď v návaznosti na sestavování rozpočtu vyzkoušeli noví radní, tak to je ta práce, která není ohodnocena tou refundací a není ohodnocena tím vlastně jiným typem refundace, který jsme schválili před chvílí. Takže proto navrhujeme zvýšení té odměny. Nechci říkat, že jsou to symbolické peníze, protože ne pro každého to můžou být symbolické peníze, ale myslíme si, že v dnešní době je to zkrátka normální. A v porovnání s jinými městy víme, že se nedopouštíme žádného extrémního navýšení, ale přibližujeme se průměru. Toť z mé strany. Ptám se, zda má někdo zájem o diskuzi k tomuto bodu. Nikoho přihlášeného nevidím, už jo. Doktorka Ryprová jako první, prosím. Dobré odpoledne. Já bych se chtěla zeptat, jestli je někde vyčísleno, o kolik se to promítne do rozpočtu, když by se tohle to schválilo tak, jak to navrhujete. Samozřejmě, provedl jsem v pondělí i propočet, kdyby se to schválilo. Takže pokud jsem to porovnal s tím rokem předešlým, kdy se teda vyplácely ty odměny do konce voleb v ty výši, jaký tady byly, tak se předpokládá, že by bylo navýšení a tady za ty odměny pro ty zastupitele asi ve výši 663 400 korun ročně. Pokud by k tomu ještě přibylo to, že se schválí i takový ty odměny, jak je tam vržený ten další materiál, že by byla odměna i pro řadovýho člena výboru, což dřív nebývalo, a taky jsou tam navýšeny odměny pro předsedy komisí pro místní správu a navýšeny docela významně odměny pro členy komisí pro místní správu a případně by se platily i měsíční nějaký odměny členům komisí, které nejsou v zastupitelstvu, což je další bod, který se ještě bude řešit na radě města, bude případně předložen na další jednání zastupitelstva, tak se pohybujeme někde na částce okolo 1 milionu korun. Včetně odvodů a včetně všech sociálních pojištění, zdravotních a tak dále, co s tím souvisí. Děkuji. V tom kontextu se ještě sluší zmínit, že navrhovaný příjem rozpočtu pro rok 2023 je 353 milionů korun, 328 tisíc. Jo, jenom aby bylo vidět, z jakého balíku by to bylo čerpáno. Pan inženýr Malec, prosím. Chtěl jenom jednu věc, paní doktorka mě předběhla s tím, nebo s tím dotazem ohledně vyčíslení ty částky. Já jenom to, že vlastně můj názor na to je to, že ty odměny by měly nějakým způsobem následovat po odvedené práci a myslím si, že schválení nebo odsouhlasování si odměny na začátku toho volebního období, kdy ještě jsme nic nepředvedli, není takový dobrý signál vlastně občanům Velkého Meziříčí, takže já osobně pro to hlasovat nebudu. Kdyby bylo navrženo za půl roku, za rok, potom, co dejme tomu,
nějakou práci odvedeme, bude vidět, že se některé věci prostě v tom meziříčí hnou k tomu lepšímu, a tak určitě bych byl pro. Ale pokud se tady dívám do těch čísel, co jsem si tady dával, tak je to nějaký 4,3 milionů s odvodama. Samozřejmě z hlediska toho těch jednotlivých částek, to jsou částky, které jsou malé, ale v tom té kvantitě toho těch peněz 4,3 milionů korun je to navýšení, to není jako celkem, tak se mi to zdá jako částka celkem dost velká, za tyhle peníze by se dalo něco ve městě vybudovat jiného. Takže můj názor je na to takovýhle. Pan místostarosta jako další, prosím. Já bych chtěl reagovat na pana Malce, děkuji za příspěvek, ale já nesouhlasím s tím, že zastupitelé nic nepředvedli. Všichni, kdo tady sedíme, tak jsme si získali ve volbách důvěru lidí a stali jsme se zástupci veřejnosti. Získali jsme si důvěru těch lidí nějakou svou dosavadní prací, takže nesouhlasím s tím, že jsme nic nepředvedli, všichni z nás jsme něco předvedli, to za prvé, a za druhé, už teď, po té, co jsme se stali zastupiteli, zástupci veřejnosti, tak máme skutečně možnost a pravomoce pro tu veřejnost pracovat a tu veřejnost zastupovat. Máme možnost si získávat informace z úřadu, získávat si informace od vedení města a přicházet s návrhy, který jen velmi málo, často je to viditelné tady na tom zasedání zastupitelstva, jak všichni víme, ale často se to odehrává na pozadí, na úrovni různých komisí, výborů, komunikace s vedoucími odborů. Takže já nesouhlasím s tím, že bychom nic nedokázali a nesouhlasím s tím, že by se jako mělo nějak jako čekat na to, až předvedeme nějaký výkon, kdyby se to posuzovalo, kdo by to posuzoval, je to nesmysl. Když někdo začíná pracovat pro někoho, tak je spravedlivé tu odměnu přiznat už od počátku. To takhle platí všude. Děkuji. Další přihlášený do diskuze Josef Komínek. Pane Malce, já vám upozorňuji, že rozumím tomu, že chcete asi hned reagovat, tak děláme výjimku, prosím reagujte, ale jenom v jednacím řádu není žádná technická poznámka, já jsem to říkal, takže normálně se hlašte do diskuze, do pořadí, byť je to občas trošku kostrbaté. No. Takže se já tady tohle k tomu jenom, jestli jsme si rozuměli nebo ne, samozřejmě já beru to, že dneska je první zastupitelstvo a začínáme pracovat, jo, tak aby jsme si rozuměli. A druhá věc je to znova zdůraznit, že ta odměna toho zastupitele, což se týká nás, tak mně připadá prostě, já tady nejsem proto, abych si navyšoval odměny, protože jsem ještě nezačal nic dělat, takže to bylo to, co jsem chtěl říct. A nestojí mi to prostě fakt za to, abych se tady hnedka na první zastupitelstvo navyšoval nějaké odměny. To bylo všecko. A nechci tady zpochybňovat vaši práci předchozí, to vůbec k tomu nebylo směřované, takže jenom abyste tomu rozuměli. To všecko. Pardon, jenom technická poznámka. Ze zákona by ty odměny bychom právě teď stanovit měli. Jo? Ty odměny, které byly stanoveny předchozím zastupitelstvem pro nás, pletu se? Neplatí teď. Nemáte zatím žádné odměny. Nemáme žádné odměny. Schválíte, tak jste bez. Je to tak, jo. Takže to není žádné navýšení. My tady stanovujeme odměny, protože se to od nás očekává tak, jak to předpokládá zákon o obcích. Tak další přihlášený Josef Komínek, prosím. Takže já vám přeji všem, vážené kolegyně, kolegové, krásné odpoledne. A vyjádřím se k tomu taky samozřejmě. Přečtu vám takové krásné slova, které zazněly na prvním ustavujícím zastupitelstvu. Jsme jeden tým, že jsme spolu a že jsme zastupitelé, byli vnímáni pro práci města jako prioritou a ctí. Tohle zaznělo z úst pana starosty, to je jenom na okraj. Pan Kaman to pochopil trošku jinak, než to řekl pan Malec, já jsem ho pochopil naprosto správně. My nikdo z nás tady vůbec nediskutujeme o tom, že jste si zasloužili svou práci, kterou jste doteďka dělali ve svých zaměstnání, samozřejmě tohle nikdo vůbec nerozporuje. Tady se bavilo pouze o zastupitelstvu a jste v prvním zastupitelstvu. Já si vás nepamatuju za 20
pět let, že byste byl zastupitelstvu, takže pane místostarosto. Ano, neříkám, že ve své profesi nepracujete, pracujete, to vám nikdo nemůže zpochybnit, ale tady se jedná o zastupitelstvo. A já bych to bral, ano, tak jak to řekl pan Malec, vraťme se k tomu za rok v příštím rozpočtu, bude za náma něco vidět a navrhněme to, nebudeme s tím mít asi problém. Ale hned na prvním zastupitelstvu, kdy teprve každý z vás tady hledal, kdeže to vlastně bude sedět podle svých cedulek, ještě nic v tom zastupitelstvu neudělal, protože jsme se sešli dneska poprvé. A já bych se vrátil ještě ke slovům pana starosty. Ano, v roce 2020, 25. února, bylo navrženo navýšení zastupitele na 1200, rada na 4500, předsedové výboru na 1500. Přesně tohle, protože došlo k převratu a zastupitelstvo neproběhlo, protože vedení města nevědělo, jak by ho řídilo, tak ho ukončilo. Dobře, správně, má to tak být asi. Jinak, kdyby proběhlo, tak by se tyhle odměny už mohly odsouhlasit toho 25. února. Potom došlo k 28. dubnu, o tom tady pan starosta už mluvil, opět 1200 zastupitelé, 4500 radní a 1500 předsedové výborů. K tomu můžu jenom říct, navrhovala to koalice a kolik proto hlasovalo zastupitelů? 5. 5 z 13. Takže já nevím, už to mohlo být schválený a už jsme se mohli dneska bavit o navýšení, o kterém se teď bavíme, protože ze 4,5 na 7,5, to už je trošku rozumný, ale z 2,5 na 7,5 je 288% navýšení. Ano, já to chápu a vůbec neříkám, že jsme vzorové město, nejsme, v tom směru naprostou pravdu, protože zastupitelé v našem městě berou asi možná nejméně z okolních zastupitelstvech, s tím naprosto souhlasím, aspoň velikosti našeho města, nebudu to srovnávat určitě se Žďárem, Střebíčí, to jsou okresní města, tam je to zavedené už dávno a jiným způsobem, ale zdá se mi to, že ten skok je strašně vysoký. U zastupitelů je to 333%, myslím si, že to je velký skok naráz. Proto můžu říct, u zastupitelů je to 333% navýšení ze 600 na 2000. Ale jako já neříkám, že bych to třeba kolegům nepřál, já jim to přeju. Ale my pro to hlasovat v této době fakt nemůžeme. Za rok a po nějakém výsledku práce zastupitelů, všech zastupitelů, teď neříkám tam ani tam, budeme s tím souhlasit. Ten návrh. Dobře, děkuji za vaše názory. Je jasné, že v těch 4 letech se na všem rozhodně neshodneme. Tohle velmi pravděpodobně bude jedna z těch věcí. My tady máme nějaký návrh, který byť se to tenkrát neschválilo, ty si řekl, to bych jenom trošku upřesnil. Ano, to navrhovala koalice v tom dubnu, ale ten návrh respektoval vlastně návrh váš, jo, který jste předložili vy, to jsme tam tenkrát i říkali, kdy samozřejmě z pozice čerstvé opozice jste to najednou zpochybňovali, že sotva nastoupíme a chceme si něco navyšovat. To byla politická hra, to si tady nemusíme namlouvat, to prostě tak bylo. To tak prostě bylo, tam padaly takové výkřiky od některých, co už tady třeba dneska nejsou, že by to dělali i zadarmo a podobně. To prostě už potom se z toho nestává, jako to už není konstruktivní, jako potom diskuze. Nicméně, ano, tady byl ten návrh přesně v těch částkách, co jsi zmínil. Je potřeba si uvědomit, že od té doby uběhly 3 roky, téměř, bez 4 měsíců. Je tady vliv nějaké inflace, je tady vliv prostě růstu všech ostatních cen, mně to přijde jako relevantní navýšení. Lze na to nahlížet tak, že odměna zastupitele se navyšuje o 330%, anebo taky na to lze nahlížet tak, že nevyužíváme 100% možnosti, kterou máme ze zákona a využíváme ji z 80%. Zkrátka je navrženo, jak je navrženo a myslím si, že doháníme nějaký dluh, který tady z minulosti je v tomto ohledu.
Notabene, dalo by se na to pohlížet i tak, že tím, že jsme to nenavýšili v roce 2020, tak jsme vlastně ušetřili dost peněz. A tím pádem nám vzniká jakýsi nárok na to si dovolit tady to stanovení vyšší odměny. Inženýr Tomáš Bílek, prosím. Dobré odpoledne. Já bych to okomentoval trošku ze své pozice, i když tady už bylo většina věcí řečena. Já jsem byl vždycky zastánce toho navýšení odměn, protože si myslím, že jakákoliv práce, když je to práce jako pro zastupitelstvo nebo pro radu města, by měla být nějakým způsobem ohodnocena, i když ty částky, které jsou tady navrženy, jsou furt nějaký v podstatě minimální. A ze své pozice, když jsem přijmul pozici radního, tak v podstatě od té doby dělím svůj čas jakoby z 50% na práci a z 50% na pozici radního. Nejsem člověk, který by byl zajištěný, splácím hypotéku, musím se nějak živit. A myslím si, že to, že svý práci nebo svýmu podnikání se můžu věnovat fakt tak z 50-60% oproti dřívějšku a dostanu za to 7,5 tisíce korun před zdaněním plus refundaci. Nevím, Pepo, co bys navrhoval za částku ty? Myslíš si, že je to moc? Já mohu říci, že když jsem vstoupil do politiky, tak jsem byl také podnikatel a nedovolili jsme si nikdy. Dělali jsme za 800 korun jako radní. A nedovolili jsme si nikdo říct, že bychom chtěli něco navýšit. Možná by nám odpověděl tehdejší starosta, tak jste tam neměli lézt, chlapci. Já nevím, co ti na to mám odpovědět. Ale jestli jsi šel s tím úmyslem do rady, že si budeš kompenzovat příjmy, tak je to smutný. Do rady jsem určitě nešel s tím, že si budu kompenzovat příjmy. Já si myslím, že ta odměna člena rady by měla být aspoň trošku důstojná tomu času, který člověk odvede. Protože to není jenom jednání. To jsou návštěvy všech městských institucí, městského majetku. Je to spousta a spousta schůzí. Člověk má výdaje prostě za benzín, za všechno. Prostě to je práce jako každá jiná. A pokud je člověk chce dělat pořádně, tak to musí mít nějakým způsobem ohodnocené. To je můj názor. Ano, dělal jsem to 5 volebních období, vím, o čem mluvíš, a já ti to jako nezávidím vůbec, nebo nikomu z vás jako. Akorát, že to je brzo, že jo? Hned teď. Jak se na to budou občané asi dívat? Si položme tuto otázku. Myslíte, že nás za to pochválí? Že řeknou, oni na prvním zastupitelstvu řádném, protože první budeme brát teda, že bylo nějaké ustavující, takže řádném. První, co udělali, si navýšili platy. Ne platy, odměny, to nejsou platy, to je, ano, máš pravdu, že to není nic zase tak zázračného, jsou to jenom odměny. Ale hned na tom prvním zastupitelstvu si to udělali. Já nevím, jestli vás, a i ti vaši voliči, já si jich vážím a vás jich všech vážím, že jste ty volby vyhráli, tomu se nic nedá říct, jo, jen vám poblahopřát k tomu, ale možná, že i ti vaši voliči trošku jim kápne slza některým, že jo. Naposled, jo? Naposled tady tu přestřelku a už to nechám. Jo, já jenom zareaguju. Pepo, opravdu si to myslíš, nebo jsou to jenom hloupé populistické řeči? Výborně. Doktor Juda, přihlášen jako další. Dobrý den, je mi slyšet. Já teda k Pepovi, já pamatuju, že se odměny ustanovovaly už i na ustanovujícím zastupitelstvu, teda jako to není, že na prvním zastupitelstvu, už i na ustanovujícím zastupitelstvu v Kině se dávaly odměny v roce třeba 2006, ale co jsem chtěl říct, jak to, že jsme neodpracovali ještě nic, jako to, ty odměny nejsou za práci, ty jsou hlavně za tu zodpovědnost a jednak politickou, a jednak právní zodpovědnost, protože všechno, co tady zastupitelstvo rozhodne, tak nese zodpovědnost. Jo, a když rozhodne špatně, když rozhodne proti zákonu, tak za to nese i právní zodpovědnost. Takže za to má být placený člověk. Jo. A jako můžeme debatovat o částce, ale to jako to, jak říkal Tomáš Bílek, to není velká částka za politickou a právní zodpovědnost, však když čtete noviny, tak kolik zastupitelů, kolik radních už bylo odsouzeno za to, že rozhodli špatně. Jo? Jo? A to nám za ty peníze vůbec nestojí za tohle. Jo? No, takže žádná práce a zodpovědnost. Jo?
No, v té souvislosti mi vystává na mysli takový příklad z autodopravy, z oblasti autodopravy, kde dispečeři jenom za tu zodpovědnost dostávají asi tak tisíci násobek toho, těch částek, o kterých se tady teď bavíme. To tak je, to je fakt. To tady nebylo zmíněno. Bakalář Jan Kubiš, prosím. Dobré odpoledne. Já bych chtěl reagovat na tu poznámku, co na to řeknou naši voliči. Když někomu z našich voličů řeknu tu dosavadní odměnu, to znamená těch 600 korun, tak jim ukápne slza, ale smíchy, protože to podle mě není adekvátní odměna zastupiteli. Už jen z toho důvodu, já mluvím o těch 600 korunách, které jsou doteď, tak už jen z toho důvodu té zodpovědnosti a nesouhlasím ani s tím, že jsme ještě nic neudělali. Já nevím teda, jak ostatní, ale já jsem se třeba na tohle zastupitelstvo už připravoval, takže já necítím jako se tak, že bych nic neudělal doteď. Děkuju. Dobře. Bakalářka Michala Horná, prosím. Dobrý den, zdravím všechny. A já bych se jenom ráda zeptala pana Komínka, jak by si to tedy představoval třeba po tom jednom roce, jak bychom tedy měli hodnotit dosavadní odvedenou práci, zde bychom se tady sami měli poplácat po ramenou a říct si, to jsme měli úspěšný rok, a nebo zdali bychom se tedy měli zeptat například těch voličů, když už je zmiňoval, co by na to řekli. Děkuji. Prosím, pan Komínek může reagovat. Pepo. Já myslím, že každý sám za sebe může říct, ano, já jsem pro tuhle něco za ten rok udělal. Ať jsem odsouhlasil to, nebo to, nebo jsem byl na mimořádném, nebo semináři, který bude k rozpočtu. My si to dobře pamatujeme, a i tady se starostou, kdy bylo několik seminářů a starosto, kolik nás tam bývalo? 9, 12, 13. A to je třeba to, že ti zastupitelé tam nechodili. Chodili jsme tam jedni a ty samí, Tomáš to taky ví, taky tam chodil. A je nás tady už málo, co nás tady zůstalo z minulého zastupitelstva. Ale jestliže nás na seminář zastupitelů přijde 9 a pak dojde k tomu, že na zastupitelstvu se těch zbývajících asi 14, ale ne 14, protože radní je nechodili všichni, ptají, jak to, že tam je to, proč je tam to, tak to je ta nečinnost a nepráce toho zastupitele. Třeba, to je jeden bod, který vám říkám. A těch bodů během toho roku bude víc. Jako já se vám nedivím, že se mi na to ptáte, já vám taky hned takhle odpovím. A jako voliči, ti to musí ohodnotit sami, že jo, tak se my asi ptát nebudeme. Vy víte přesně, kdo vás volil, já ne ani. Tak, já v tuhle chvíli nevidím nikoho dalšího přihlášeného, možná bych to uzavřel tím, aby jsme se už nedostali mimo konstruktivní rovinu diskuze, že si myslím, že každý, kdo chce dobře pracovat, tak taky má mít dostatek sebevědomí na to, aby si řekl o normální prostě odměnu. Tady několikrát padlo to, že ta odměna není nějak extrémní, na rozdíl od jiných třeba měst, kde se navrhuje automaticky ta maximální výše. My jsme tady na nějakých 80% té maximální výše. Přesně jak to řekl Pepa Komínek, víme to. My všichni, co jsme už byli, já nechci se vůbec jako s tebou srovnat, já jsem mám za sebou jenom jedno volební období, ale vím, kolik času prostě to zabere. A přijde mně to prostě normální a rozumné a vůbec bych se na to nestyděl samozřejmě. Ono to k tomu svádí, trošku se sklouznou na vlně určitého jako populismu. V naší zemi se to často... Je to takovým už jako zvykem, mě to jako teda bytostně vadí, že spousta politiků, zvlášť těch vrcholových, se snaží prostě vytvářet ten dojem, že skoro nespí, že pracují mimořádně a že se do roztrhání těla obětují tomuto státu a jiný zájem na tom jako nemají. Já si myslím, že to prostě nemá být tímhle způsobem jako vedeno, protože pak se ti politici přesně dostávají až skoro do roli nějakých jako obětí, kdy všem jako zdůrazňují, jak jsou tu pro všechny a vlastně skoro za to nic nechtějí a podobně. Já si myslím, že to je špatně, to je jako cesta do záhuby. Takže pojďme zpátky nohama na zem, bavíme se tady o navýšení odměn pro velkomezřícké zastupitele po kolika letech? Minimálně celé minulé volební období to bylo na těch... Minimálně po 4 letech. A myslím, že to bylo ještě i předtím. No, jo, takže on tady mi říkal, že to bylo ještě předtím na 80% částku.
Takže já si fakt jako myslím, že neděláme nic nemorálního. Tak je tak navrženo, neeviduji žádný protinávrh, neeviduji nikoho přihlášeného, prosím, pojďme hlasovat. Pro 14 usnesení bylo přijato, děkuji vám. Bod číslo 19, prosím. Tak, další bod, který má následovat, je rozhodnutí o peněžitých plněních poskytovaných fyzickým osobám, které nejsou členy zastupitelstva města za výkon funkce členů výborů. Už jsem to tady trošku nakousl, že samozřejmě zastupitel, ten už má teda odměnu schválenou, zrovna před chvílou jste to tak provedli, takže jak řadový, tak i předsedáči člen toho výboru už nějakou odměnu budou dostávat jako členové zastupitelstva a tady ten materiál má řešit ty další členy výboru, který už jste navolili, ale nejsou z řad zastupitelů. V minulosti to bývalo tak, že členové výboru a komisí nedostávali za výkon této funkce žádnou odměnu. Na radě města 26.10.2022 byl tento materiál projednán a tak, jak se i teď schválilo, že řadový člen výboru či komise bude mít o něco větší odměnu než řadový zastupitel bez funkcí, tak i tady je navrženo, aby prostě ten člen výboru dostával nějakou měsíční odměnu. Návrh je 200 korun, kopíruje to vlastně to, co jste před chvílou schválili, to znamená, že řadový zastupitel má odměnu 2000 a člen výboru by měl, nebo člen komise, odměnu 2200, což je ty 200, které jsou tady teď navrženy. Takže návrh na usnesení je, že zastupitelstvo města rozhodlo v souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavce 2 písmena V zákona o obcích, že ve volebním období 2022 až 2026 se bude poskytovat peněžité plnění za výkon funkce členů výboru u fyzických osob, které nejsou členy zastupitelstva města ve výši 200 korun. Ještě bych k tomu chtěl říct, že odměny pro fyzické osoby, které nejsou členy zastupitelstva města, není ničím omezeno. Ta tabulka taková, která se vztahovala na vás v tom předchozím materiálu, kde jsou stanoveny ty limity, se nemusí uplatňovat, ale vždycky jako rozumný z ní asi vycházet, aby nedocházelo k nějakým zbytečným jako rozdílům. Tak to je asi všechno. Děkuji panu tajemníkovi. Tam se, a už vidím první přihlášenou, inženýrka Jurdová, prosím, máte slovo. Já bych měla jenom dotaz, bylo by to zase měsíčně bez ohledu na to, jestli na ten výbor chodí nebo ne? Ano, je to paušální částka měsíční. Protože já, jak už jsem byla předsedkyní kontrolního výboru v minulém období, tak vím, jaká je docházka. Tak mě jenom jako zaráží, jestli teda skutečně 12 měsíců po 200, ať tam přijde nebo nepřijde. Je to vlastně stejný princip, jak u toho zastupitele, který dostává taky o ty 200 víc a nesleduje se jeho docházka či nedocházka do výboru. Dobře. Pan místostarosta, prosím. Děkuji. Já bych jenom poznamenal, pokud jako předsedkyně kontrolního výboru budete mít pocit, že někdo jako nechodí dostatečně na ta zasedání toho výboru, tak si myslím, že je logické navrhnout nějakého jiného člena. A myslím si, že se tady o tom můžeme pobavit, že nic není na celý 4 roky definitivně stanovený. A ta odměna by skutečně měla být vyplácena tomu, kdo se té práci v tomu výboru věnuje. To je můj názor. Já na to teda budu ještě reagovat, takže když budu mít pocit někdo, že nechodí, tak mám zástupcům stran říct, že ten jejich dotyčný, dosazený člověk nechodí, aby ho vyměnil. Já nemůžu jako předsedkyně nic, jo. To jsou zástupci jednotlivých stran, takže ty by potom s tím měli něco dělat. Může se to tak dít. Nebo se obrátit na pana starostu, pana místostarostu a sdělit, že to tak je a oni vejdou třeba do kontaktu s předsedou politického klubu té strany, kde ten člen je. Má někdo další zájem o diskuzi k tomuto bodu? Nikoho dalšího přihlášeného nevidím, proto prosím hlasujeme o tom usnesení tak, jak je předloženo. Usnesení bylo přijato, 20 hlasy, děkuji vám. Poslední bod, který předkládá inženýr Marek Švaříček. Tak posledním bodem pak je rozhodnutí o peněžitých plněních poskytovaných fyzickým osobám, které nejsou členy zastupitelstva města, a to za výkon funkce předsedů a členů komisí pro místní správu.
Tak komise pro městní správu je na stejné úrovni jako ostatní komise samozřejmě zřizované radou. Je v tom ale, nebo panuje v tom roky rozdíl v tom, že tady takový ten předseda ty komise pro městní správu z těch místních částí má ale trošku jako jinou práci, než je to u běžní komise. On opravdu tam jako se věnuje tomu životu v té obci, spoustu věcí zařídí s místníma lidma, je to takovej styčný důstojník toho města do ty místní části, proto taky ty odměny, které oni brávali, byly vždycky samozřejmě úplně na jiný úrovni a v jiný výši, než případně by bral předseda běžní komise nebo člen komise. V minulosti to bývalo tak, že ten předseda komise bral 4 000 měsíčně, k tomu měl ještě schválený paušál na mobilní telefon, který má k dispozici, ten byl ve výši 400 korun. A co se týká těch řadových členů komise pro městní správu, tak ti brali 100 korun teda měsíčně, což, jak říkal pan starosta, bylo skoro víc administrativy než jako užitku, když tu 100 korun zdaníte, tak to opravdu nebylo ani na pěkný večírek někde v místní jako hospodce. Takže pojednání na radě města je doporučeno, aby zastupitelstvo město rozhodlo, že bude teda navržena odměna, nebo že bude schválena odměna předsedům komisi pro městskou správu ve výši 4700 korun, s tím, že by jim teda bylo oproti minulému volebnímu období navýšeno o 700. Původně jsme diskutovali, že by to mohlo být i 5000. Nakonec jsme se přiklonili, nebo na té radě i ta diskuze, že to bude ctít ten limit stanovený tou tabulkou, která je určená i pro ty ostatní, nebo pro ty zastupitele. Ačkoliv je to odměna fyzickým osobám a nestavuje se na ně ta tabulka, tak může se stát třeba klidně, že by předseda komise pro místní správu mohl být i zastupitel, to ničemu nebrání, tak aby jsme jakoby měli na to takovej stejný metr. A zároveň je tam teda navrženo, že by zastupitelstvo schválilo předsedům komisi pro městní správu užívání služebních mobilních telefonů s paušálem 500 korun za měsíc. Je to navýšení o stovku, protože samozřejmě jak ty ceny letí a všechno se zdražuje, tak aby se do toho jsme nějakým způsobem se vešli. A pak je tam teda navrženo, že členové komisi pro městní správu by teda místo té stovky brali aspoň 400 teda měsíčně, aby to mělo teda pro ně aspoň nějaký efekt a k něčemu to potom zdanění aspoň trošku bylo. A to je vlastně asi v celku vše. Děkuji. Zeptám se, zda má někdo zájem o diskuzi k tomuto bodu. Pokud ne, prosím, hlasujme. +21 pro usnesení bylo přijato, děkuji inženýru Marku Švaříčkovi. Dostáváme se k předposlednímu bodu, kterým je interpelace diskuze. Vážení kolegové, můžete vznášet nyní své dotazy k čemukoliv, co se naší práce týká. A vidím první přihlášenou inženýrka Jurdová, prosím. Mě by jenom zajímalo, blíží se konec roku, jestli už je známá cena elektřiny pro město a městské organizace na příští rok a jaké to bude navýšení. Co se týká maloodběrové ceny, ta je vysoutěžena do roku 2024, co se týká velkoodběrových cen, soutěžili jsme v tomto týdnu, bohužel se nepodařilo vysoutěžit. Dneska jsem podepisoval nový příkaz k soutěžení. Předpokládám, že začátkem příštího týdne, pan inženýr Švec mě vždy, když tak opraví, bychom měli znát výsledek toho druhého pokusu, nicméně pak, když si dobře vzpomínám, při soutěžení maloodběrové ceny na komoditní burze Kladno se nám to podařilo asi až na třetí nebo čtvrtý pokus. Skrz mikroregion Velkoměřicko-Bítežsko. Doufejme, že tady to bude rychleji, protože samozřejmě přesně jak říkáte, blíží se konec roku a pokud se to nebude dařit, tak ta nadvazí to bude stoupat, ale jako, pevně věřím, že se nám to podaří. My jsme teď navýšili marži tomu dodavateli na nějakou původní hodnotu, která byla stanovená dříve, takže věříme, že se někdo, že se nám s někým podaří zkrátka smlouvu uzavřít. Hlásí se někdo další do diskuze? Josef Komínek, prosím. Já bych se chtěl zeptat paní Pohlové, a můžete mě to říct tam odtud, nemusíte chodit k mikrofonu. To bude lehká a jednoduchá otázka. Jaká je částka na neúčelové rezervě? Děkuji. No, pak máme ještě rezervu na investice, pakliže se nemýlím, tam je kolik, paní Polová, teď? To znamená, v případě, že by nastal nějaký krizový
nějaká krizová situace, tak máme kam sáhnout. Tak, hlásí se někdo další do diskuze v rámci interpelace? Nikoho nevidím, tak než si případně rozmyslíte své další dotazy, tak já bych vám teď ústní formou, a do konce týdne to dostanete ještě písemně, chtěl oznámit termín pracovního semináře pro zastupitele, který se bude týkat přípravy rozpočtu na rok 2023. Ta schůzka proběhne 29. listopadu v 17 hodin v tomto sále. To znamená, ještě jednou to zopakuji. 17 hodin 29.11.2022 koncertní sál Jupiter klubu, tento sál, ve kterém nyní jednáme. A další zasedání zastupitelstva města se bude konat 20.12.2022. Tak, dávám, protože nikoho dalšího přihlášeného nevidím, tak dávám ještě jednu možnost pro příspěvek do diskuze v tuto chvíli. Nikdo se nehlásí, takže mi dovolte, vážené dámy, vážení pánové, vážení kolegové, vám poděkovat za průběh dnešního zasedání zastupitelstva města. Připomínám, že příští proběhne za více než měsíc, 20.12.2022. Přeji vám klidný úterní večer a končím dnešní zasedání zastupitelstva města v čase 16.40.